Nazdárek všichni, tady Patragon a vítám vás u 6. dílu ze hry Warhammer za Isabel. V minulém díle jsme získali další provinci a po pěkném boji proti Averlandu jsme ji získali a kdo neviděl, tak se na ní rozhodně podívejte. A v dnešním díle se nejspíš ještě setkáme, jelikož tady budují další armádu a tu určitě nesmíme nechat vyrůst. Proto už tady naše Isabela je připravena, počkáme s ní ještě jedno kolo a vrhneme se na ně. Je tam hodnota kořisti 2693, takže se nám to šikne do naší kasy a věřím, že to zvládneme a už snad nestihnou nic jiného naverbovat. Dále, co se odehrálo, tak jsme porazili vzbouřence, takže minulý díl nebyl zas tak záživnej, ale ten boj proti Averlandu stojí za to. Tak, já to tady nebudu déle zdržovat, protože my se potřebujeme vrhnout do hraní. Jinak tady Stirland nám tady chodí po území, což všichni víte a taky se vám to určitě nelíbí. A my máme ještě 3699 na to, aby jsme tady něco postavili a přemýšlím nad tím, že bychom tady udělali hradby, což se nám bude hodit z důvodu tady Manfreda, u kterého nikdy nevíme, co chce dělat. Je možný, že se naštve a vyhlásí nám válku a první krok, kam ho povedou, tak bude tady hrad Templehof, který má obrovskou cenu, takže určitě by do něj chtěl jít. A my si dáme tedy další kolo. Teď verbovat asi nic nebudeme, nebo že bychom konečně Vlada už dostali do nějaký pozice, aby byl soběstačnej a nepotřeboval k sobě jenom Isabelu. Dáme si tam jednu jízdu a dáme si tam pěchotu. Tak. S tebou jsem chtěl něco dělat a možná i uděláme. Dáme si pryč tebe, který nám tady snižuje veřejný pořádek a zkus to. Kritický neúspěch. Výborně. Takže tím pádem jsi zraněný. Tak to mám radost, to se nám povedlo hned v prvním kole. Čekal jsem, že 35% něco zvládne udělat, ale asi jsem se trošku spletl. Karakadrin vyhlásil válku Talebeklandu, na který chceme brzo jít taky. To město se nám určitě bude hodit. A věřím tomu, že zas tak těžký boj to nebude, takže bychom získali tu provinci velice snadno. Je pravda, že to druhé město má Stirland, se kterým jsme uzavřeli takovou na oko mírovou smlouvu. Můžeme být rádi, že nám dali aspoň nějakou temnou magii. Chtěl jsem říct nějaké peníze, ale to museli přeměnit na magii. Jinak opět, minulý díl se vám líbil, takže vám opět, jako vždycky, děkuju a věřím, že tento díl se vám bude líbit stejně jako minulej. Máme tady neklid chaosu. Na severu se stahují bouřková mračna. Doufám, že se ještě brzo neukážete. Ještě nejsme připravení. Tak, co tady máme? Naverbovali jsme černý rytíře, neklid chaosu a Isabela získává vlastnost náklady na stavbu a příjmy ze všech budov. To se nám taky bude určitě hodit. Tak. Vám, holčiny, dáme nějaké vlastnosti. Velení, to by nebylo špatný. Odolnost vůči střelám ti dám, ať něco vydržíš. To by tady dáme, co? Kouř a zrcadla, rychlost, nebo oslabení nepřítele, obrana zblízka a útok zblízka, takže rozhodně to si dáme. Nějakou zbroj, bohužel, ti dát nemůžeme. Dej si tam šanci, že najdeš kouzelný předmět. A my to tady asi nebudeme zdržovat. Jelikož tady mohutně verbují, tak my jdeme zautočit. A jdeme na ně. Dáme si tady ještě praporec, na který vždycky zapomínám. Velení plus 5, takže dáme velení. Velení vám a jdeme si to odbojovat. Ať máme hned co na začátek.
Věřím, že tohle to zvládneme. Sice budeme mít větší ztráty, ale budeme rádi, když se jich zbavíme. Přibližujeme se hlavně trpaslíkům, takže na ně se budeme chtít také zaměřit, ať nám nedělají později nějaké problémy. Když je necháme povyrůst, tak oni budou mohutně verbovat, uzavírat konfederace a pak bychom měli obrovský problém. Já vím, že jsi Izabela, nemusíš to řvát, všichni už o tobě víme. Tak, my si ty jednotky dáme nějak takto. Jedny si dáme na bok. Tak, co tady ještě máme? Jednu pěchotu, tu si dáme do středu. Taková ochranka pro Izabelu. Máme hromadu jízdy, takže tu budeme chtít rozhodně využít. Takže dáme dvě a dvě. A bohužel jenom jedny létající nestvůry, ale za to už jsem se omlouval, to jsem nemohl udělat jinak. Musel bych jí poslat do jiné provincie a zatím k tomu nemáme vůbec čas. Tak, vy se posuňte na každou stranu, ať můžete potom sundavat ty střelce, kteří nám budou napáchávat hodně ztrát. Hlavně, aby mi je nesejmuli, takže utíkejte někam sem dozadu. Tak. Tak. Jdeme se podívat na naše mrtváky. Kryptoví gůlové jsou hodně dobrý, akorát ta zbroj je hodně slabá. Kdyby měli ještě zbroj, tak jsou úplně masivní. Tak do začátku kampaně by nám dost pomohly, ale bohužel. Tak, vypadá to, že za náma utíkají. Já jednu jízdu šoupnu tamhle dozadu, nebo radši ne, radši ne. Nebudeme dělat blbosti, oni to vypadá, že jdou tamhle do rohu. Což jim rozhodně nepomůže. My hlavně to tady nechceme zdržovat a čekat na to, jestli počítač přijde za náma nebo ne. To my radši půjdeme za nima a půjdeme si na ně smlsnout. Ze všech stran jsme připravení. Na levý i na pravý straně už čekáme. Tak, pojďte někam sem. Ty jen taky vlítneš dozad. Tak, pojďte, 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 pojďte. Výborně. Jízdy si vůbec nevšímají, jestli na ně neposlali zvědy, jestli si jich nechtějí vůbec všímat a věří tomu, že vyhrajou, tak my si to tady trošičku zpomalíme. My budeme chtít troje jednotky poslat tady z boku. To samý uděláme i tady s pár jednotkama. Vás pošleme dopředu. Výborně. Pošleme tam rovnou i Izabelu, která jim tady sníží opět tady útok zblízka. Tak výborně, výborně, tohle to nám dost pomůže. A běžte. Tak. To bychom měli. Kupředu, kupředu. S váma ještě bohužel tam skočit tolik nemůžeme. Ale my to nějak vymyslíme. Tak, jak vidíte, použili jsme kouzla a jsou teď dost slabí. Pojď sem, pojď sem. Tady to naperem dozad. Tak, akorát tady si to zpomalíme. Takže, tady jsou střelci, pošleme to tam. Tady to zatím zvládáme. Tady taky procházíme velice pěkně. Teď mě spíš zajímá, kde mají hrdinu. Ten je zde. Takže jdeme na ně. Tak, tady to projdeme úplně
luxusně tady jim vlítneme dozad, ať se jich zbavíme co nejdřív a budeme moct tady uvolnit kostlibáky. Tak, tady už se to hroutí. Nemusíš řvát na mě, já jsem nic neudělal. Tak, ty jim tady pěkně nalítni dozad. Hele, tady už dostáváme, takže stáhnout. Pryč, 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 pryč. Kupředu. Tak, bohužel tam jsou halapardníci, takže to tam snášíme dost blbě. Ale jinak to udělat nejde. Vy se stáhněte tady do rohu. S tebou lítneme taky úplně pryč, ať o tebe nepřijdu. Nerad bych tě znovu verboval, ne, že by to trvalo nějak dlouho, ale zbyteční finance. A ty pojď sem a sunej ty střelce. Výborně. Tak. Tady už se jim to rozpadá krásně. Naper to tam do nich znovu. Izabelo, pojď. Ajajajajaj. Tak, jízda už tam jede. Ty už prosím tě si to tam nějak vyřeš a zkus projít. Já vím, že jdeš jak bohyně, procházíš jednotkama. Hezky. Pojď ho sejmout. Můžeš mi říct, kam ty jsi utekla? Tak, my si to ještě zpomalíme. Pojď jim pomoct. Ty pojď sem. Tak, tady ta strana je úplně bez problémů. Tady to hezky ničíme. Tady střelci budou taky mimo brzo. Rovnou mu tady dej, ať má snížený útok zblízka. Rovnou si dej nějaký schopnosti. Tak, co tady ještě máme? A tohle. Jo, to ti pomůže. Tak. Tak, tady už by to nemělo snad trvat dlouho. Izabela už mu dává pěkně na frak. Tady to se celý prolomilo. Tak, pěchota už je dožene. Ajaj, zdrhnout. Říkejte mi, že naši střelci tady prohrávají s domobranou. Naše teda jízda prohrává s domobranou. Tak, uteč pryč, ať o vás nepřijdu. 8, 7, 6. A přišli jsme o jednu jízdu. A mám radost. Dohnat, pobít, ať už se nevracej. Tak a tady už se to ale prolomuje snad. Teď jsme se tady nějak zasekli, ale docela na dlouho. Už potřebujeme zabít konečně tohohle kněze. Obrněnýho opět. Tak jedem, dělejte. Jo, tady to je úplně bez problému. Ale tady se docela dlouho ještě držej. Jo, tady už je pronásledujem. Jo, tady už se to vyklá pěkně. Zabili jsme ho nebo ne? Teď jsem si to vůbec nevšiml. Ale důležitý je, že prohráli. Takže dáme ukončit bitvu. Pyrrhovo vítězství. Zbylo nám 814, jim 438 a 190, takže za stolik ztrát jsme jim neudělali. Důležitý je ale, že město je naše. Teď budeme vymýšlet, co s tím, jestli ho jenom vyrabujeme, zničíme. Ještě musíme promyslet. Ale to přemýšlení nebude hodně dlouho trvat. To budeme hotový hned. Tak.
Můžeme to i obsadit. Já jsem nekoukal na to, jestli nám tohleto město pomůže. Já si dám vykrást a obsadit za 1400. Veřejný pořádek. Averland byl zničen, takže budeme mít od nich pokoj. Tohleto si dáme hned pryč. Já vím, že možná někteří by to jenom vyplenili, možná nechali zničit, ale příjmy ze všech budov minus 15%, to je docela dost. Doba stavby plus 50%, rychlost doplňování ztrát minus 8. No, to město nám asi k ničemu moc nebude, ale stejně si tuhle tu provinci zabereme. Dáme si tam jenom nějakou posádku a možná se vrhneme tady rovnou na ten Karak Hirn, kteří nemají moc hodně posádky, ale na naše jednotky by to asi nejspíš stačilo, takže ještě počkáme. Tak, tady můžeme udělat na dvojku výroba keramiky, dílna na urny, což rozhodně potřebujeme. Potřebují se někam schovat před světlem. Tady si dáme rozhodně šibeniční vrch, ať máme další příjmy. A my si dáme další kolo. Doufám, že ještě říše nám dá na chviličku pokoj. A že se nám vrátí ten náš agent, aby jsme mohli zabít tady ty ostatní. Doufám, že se ponaučil a už nikdy neudělá stejnou chybu. A možná to město jsem opravdu neměl brát. Asi byla chyba. Ale on by to stejně zase někdo zabral, takže zase taková chyba to asi není. Karak Hirn by si to vzal a měl by další město ještě k tomu vedle nás, takže je lepší, když to budeme mít my než soupeři. Ale bohužel tam nebudeme mít téměř žádný příjmy. Ale zase, když tam uděláme posádku, uděláme tam šibeniční vrch nebo nákazu, tak si myslím, že zas tak marná to nebude. Tak, máme tady demolici. My, jelikož potřebujeme to město ještě rozšířit, tak maximálně tady můžeme dát růst. No, tak to mám radost. Tam stejně nechci dělat. Mám tam dát růst. Za 953, není to zbytečný. Toto je aktuální přebytek obyvatelstva v dané provincii, to chápu. 125 potřebujeme a my máme 20 jenom za kolo. Ale na těch pár kol to uděláme. Tady jsme plus 4, takže tady se nemusím strachovat. My si tady dáme další pěchotu. Ať už konečně může i vlád něco podnikat. Technologie se nám ještě dělá, takže na ní se podíváme v příštím kole. Pěs. Co třeba nějaký obchod? Ne. Proč byste taky s námi obchodovali? To je pravda. Talebekland, a co vy? Ne. Ne. Takže na diplomaci nemusíme koukat. Tady se nám vztahy hodně zhoršují, takže můžeme brzo očekávat útoky. Izabela bude brzo připravená, aby mohla jít dál. Ale já bych potřeboval agenta. Neví někdo, za kolik se nám tady... Za jedno kolo. Dobrá. Za tři kola. Jsem tady koukal na jedničku. Takže za tři kola bude k dispozici. To mám radost. A my nikoho jiného nemáme, takže... A vás posílat zrovna nechci. No nevadí, nevadí. Tak máme tam přebytek obyvatel... Ne, to je západní Sylvánie. Dobrá. Říše proti pokřivenému měsíci.
Takže aspoň se na pár kol zaměřej na někoho jiného. Možná by si mohli stáhnout i ty agenty. Co myslíte? Asi ne, že? Jo, jo, už tady běží Karaghirn. S agentama budou nám tady dělat neplechu. My musíme hlavně získat tu provincii, jinak se nám to tam nikdy neuklidí. Neuklidí taky, ale neuklidní hlavně. A potřebujeme tam nákazu dostat. Jinak se nám to tam bude bouřit pořád. Upíří nákaza, ale roste. A štěstí Skavenská tam není. Tak, vyvinuli jsme novou technologii. Upíří nákaza plus 2, celá frakce. To je přesně to, co jsme chtěli. Získáváme vlastnost. Stoupenec, náklady na probuzení mrtvých. Západní Silvány, tady jsme získali, ale my stejně nemáme ničím bychom to zaplatili. Tak, Vlade, co tobě? Bonus na čelní útok, ty máš hodně slabý, to všichni víme. Já ti tady ale spíš dám neživý hostitel. A nejspíš ti dáme asi něco ještě do jednotek, ať se můžeš přidat. Tady ale spíš co vymyslíme, my se potřebujeme posunout hlavně dál. A my bychom se taky dostali do války tady proti těmto frakcím, a to zrovna asi nechcem, ale tohleto město by se nám hodně hodilo, je tam železo. Opět zase ty příjmy hodně slabý, ale já když tam teď s tebou půjdu, tak se nám to tady zbouří. Jedině, že bychom tam potom poslali Vlada, což bude asi nejlepší a rozumný nápad. Tak, brzo budeš připravený. Rovnou si dáme tu technologii. Máme tady příjmy z měst růst, úroveň hrdiny při naverbování, plus 2 pro krále přízraků, ty si budeme chtít určitě dělat. A bánští také. Příjem z budov duchů. Pomsty chtivých duchů, plus 30%. Dobrá. Upíří nákaza přilehlých provinciích, ale to 12 kol. Tohle to zrovna teď momentálně nepotřebujeme. Tady máme zkušenosti, rychlost pohybu po mapě, udržování. Ale dáme si tady něco do jednotek, ať vydrží více bojů. Zbroj jednotek plus 10 pro kostlivé válečníky a kopiníky. 6 kol, to vydržíme. Tady s pořádkem jsme na tom luxusně. Upíří nákaza se nám tam dává. Tady budeme mít růst, tak věřím tomu, že se nám to snad zrychlí. Hele, Talabekland získal tady město od Styrlandu. A tamhle to obléhaný. No. Takže Vlade, ty budeš mít hodně věcí na promyšlení. Tebe bych nejradši poslal někam, ale mám strach, že tě zabijou. Nemáme nějaký zkušenosti tady u vás. Já mám strach, že když tě tam pošlu, tak mi padneš. Jo, stejně nemáme, ale mohla bys ho potom zabít. Možná to vyzkoušíme. Dáme si rovnou další kolo. Máme přebytek obyvatelstva, to nám je úplně k ničemu, když nemáme to čím zaplatit. Ajajajaj. Manfred se naštval, vyhlásil válku Talabeklandu, klanu Angrund a říši. Tak ten si hodně věří, ten určitě bude chtít, aby jsme se k ním přidali, jinak Styrland byl zničen, takže Talabekland si na nich asi smlsnul. No to není dobrý. Mě spíš zajímá, co uděláme s touhle provincií. Je dobrý, že to je jenom o 15% příjmy, takže něco málo
z toho těžit budeme. Škoda. Minus 7, ale tady už nám to trošičku roste. Upíří nákaza 35,3%. Získali jsme tady veřejný pořádek. Tak, hele, máme šanci tě zabít. Ty máš 43%. Ty 39%. Možná dělám obrovskou chybu, ale já tě zkusím sejmout. Kritický neúspěch. Za jak dlouho? Za 5 kol. Tak to je super, no. To je opravdu super. A přitom měl jenom jednu hodnost. Teď má najednou třetí level. No nevadí. Zkusili jsme to, nevyšlo to. Dáme stejně nějaký kopí, kdyby náhodou. Tady jsme plus 2, takže zatím se držíme. Co tady? Přemístí nějakou postavu do této oblasti. Možná bychom to měli udělat. Ať máme nějaký příjmy. Hele, já tam vyšlu tebe. Doufám, že tě nesejme tady ten, který nám tady snižuje kapitán, který nám tady snižuje veřejný pořádek. Jo, tohle to dáme, takže obsaď toto sídlo, toho nezvládneme, přemístí nějakou postavu, takže získáme aspoň 500, lepší něco než nic. A my tady budeme mít stejně tu spouru. Ale to nevadí, už jsme plus 40, takže za pár kol to budeme mít. My se to rovnou přemístíme dál. Tenhle díl asi nečekejte, že bude nějak válečný. Teď jsme rádi, že jsme rádi. Teď musíme hlavně to tady trošku uklidnit, ať se nám ten veřejný pořádek zlepší. A možná zkusíme v dnešním díle, nechci to slibovat, ale rád bych získal ten Karakhyrn. U Vlada pomaličku verbujeme. Takže se brzo připojí k Izabele a myslím si, že ty dvě armády by měly bohatě stačit. Činnost nepřátelského hrdiny neúspěch, takže dobře ti tak. Musíme to nějak vymyslet, no. Čaroděje tam posíláme, takže dostaneme 500. Potřebovali bychom rozšířit tu nákazu, která je pro naší frakci hodně důležitá. Takže to budeme muset nějak vykoumat. Opět Schwarzhafen zmizelý, takže máme negativní růst, minus 10. Tobě tady dám šance na úspěch. Uděláme z tebe trošičku takovýho frajírka. No, já vím, že tam nechceš rovnou. 37%, to je hodně, hodně slabý. Ale zkus se k ní jenom připojit na chvilku. Jak jsme na tom teď? 95 a jsme plus 50, takže to je v pohodě. Ty tam upaluj, hlavně nám tam můžeš zjistit, co se tady nachází. Koukám, že tenhle backland to ubránil, jestli tam zrovna byl ten Steadland a snažil se to dobít. Dáme ti tady ještě jízdu, ale já bych, víš, co bych pro tebe potřeboval vykoumat. Hele, já bych potřeboval s tebou. S tebou se dostat sem. Takže tam budeme muset dojít. Tady se dostaneme do minus 1, ale toho bych se nebál. Stejně kdybychom tam došli, tak verbovat nemůžeme v postavení. Nevadí, příštím kole tam bude, konečně nám verbuje létající nestvůry. My mezi tím si tady smlsneme na tom agentovi, doufám, že padne. Tady jsme plus 9, takže se nemusíme obávat. Škoda, že máme větší příjmy, celá bychom ho mohli krásně naverbovat. Tím myslím samozřejmě jednotky mu naverbovat.
aby Malsar mohl tady něco vykonat, ale bohužel zatím nemáme na to. Spíš my bychom potřebovali tady rozšířit aspoň to město, udělat tam posádku a jít se podívat na ten Karakhirn. Na diplomacii nekoukám, protože je to úplně zbytečný. Máme přibytek obyvatelstva provincie Černé hory. Takže konečně. Ale my stejně na to asi nebudeme mít nejspíš magii, aby jsme to mohli udělat. No nevadí. Takže takovýhle... Co to bylo? Talebekland? To mi neříkej. Kritický neúspěch, takže ty by si měl být zraněný. Takže tím pádem bych měl mít od tebe na pár kol pokoj. Máme ta armáda, co jako jde dělat? Že by na nás šla zaútočit, nebo... Nebo co? Vysávání poddaných, to už jsme měli jednou. Veřejný pořádek si bohužel nemůžeme dovolit, takže dáme zabrat její území. Jo, tahle armáda postupuje a i kdyby chtěli, tak to nedobijou, takže se nemusíme bát. Super, odměna, temná magie plus 500. A máme tady vyhraj následující bitvu pomocí armády, které velí Izabela, pohár krve. Získáme 1500 a bonus ke zkušenostem 1500 pro postavu Izabel. Ajajajaj. Válečná smečka krvavého rohu. Smečka gorů. Kopiníci, ta pěchota. Věřím, že nebude takový problém. Myslím si, že tady pána bestí by měla Izabela sundat. Tyhle ty čaroděje, ty mají slabou zbroj, což dá rozum. Pak tady mají krvelečný bík, zbroj 100. A smečka gorů taky nemá zbroj. Pěchotní kopiníci také ne. No, tak to si pak dáme. To by mohlo být hodně zajímavý, ale to si dáme ale v příštím díle. Ty se prosím posuň tady do města, kde nám stejně kradou poddaný, takže možná tam nikoho mít nebudeš. A dej si tam dvakrát letající nestvůry, ale ještě nejdřív se chci podívat tady na to, kolik to stojí. 2, 3. Tak to nic. Takže dej tady dvakrát, třikrát létající nestvůry. To by ti mohlo stačit a půjdeme na ten Karakhirn, ať dneska aspoň něco uděláme. Hele, to by tady dáme rozhodně obranu při boji zblízka, to se ti bude do toho boje hodně hodit. Vezmeme si tady Banštího, aby se podíval, co se nám tady skrývá. A můžeme tě pak šoupnout do armády a pomůžeš jí v boji. Tak. Bychom zase pro tohle kolo měli. Tady jsme se dostali na minus 6. Tady by byla taky dobrá udělat nějakou posádku. Tak, my jdeme dál. Hele, Vlad získává verbíře. A přibytek obyvatelstva. To je dobrý. My máme teď hodně přibytku obyvatelstva, ale bohužel... Díky tomu, že teď nemáme z čeho to zaplatit, tak nebudeme moc růst, ale ta armáda je teď potřeba. My potřebujeme se dostat do toho Karakhirn, ať to můžeme zabrat. Ať máme velké město s železem. Můžete se ale ptát, k čemu nám železo je. Teď s náma přeci nikdo nechce obchodovat, ale s tím Manfredem máme ty vztahy ještě dobrý, takže od něho něco vytěžíme. A potom, až se naštveme a zabereme jeho území, tak získáme takový příjmy, že
Nám to hodně pomůže. Já z toho dělám teď, jako kdyby nám mělo přijít do kasy minimálně 10 tisíc, ale to asi nepřijde. Máme tady vnitřního nepřítele, cukr, bič. Já bych to spíš viděl šance hrdiny na úspěch při akci, anebo náklady. Dej si tam... zlomit mu vaz. Ajajajaj. No. Já tady mám velký plány a ono to vypadá, že... ale máme tady vyšší. Vyžádat. Zkusíme tam dát 2,8. Nižší. 1800. Nižší. Střední. Takže možná bude lepší se na ně vyprdnout. Vy můžete říct, ale Patragone, ty si to město chtěl dobít. Já vím, že jsem ho chtěl dobít, ale sami vidíte, co tam je. Jedině, když se k nám připojí Vlad, tak bychom teoreticky nějakou šanci měli, ale zbroj 10. Ale my máme zbroj 10, oni mají zbroj 85, útok zblízka 30. My máme 29. To si myslím, že zatím momentálně na ně nemáme a to radši už bych šel na tu říši anebo na ten Talebekland, což by nebylo špatné řešení. Takže možná proto my tady počkáme, našetříme něco, aby jsme to tady mohli rozšířit, udělat tam posádku. Uzavřeme s nimi mír. A půjdeme radši na ten Talebekland, který se nám i hodí více. Proto tady s Vladem hned jak doverbujem, tak tam půjdeme. A pošleme tam, zkusíme tam poslat i Izabelu. No, takže to jsme moc nevykoumali. Patragon se trošičku seknul, ale to nikdo nemohl vědět, že tam čeká takováhle obrovská armáda. A radši s nimi uzavřeme mír a vykašleme se na ně. Obranné spojenectví, s kým ty válčíš? Ajajajajaj. Stají se nám zhoršují, proč? Velká mocnost dřívější smlouvy se Stirlandem. Hele, já bych jako na jednu stranu... hele, my se k ním přidáme. Dáme obranné spojenectví. Ať se nám ty vztahy trošku zlepšují. Ať tam to pouto je ještě větší než teď. A byl bych rád, kdyby se nám povedlo uzavřít konfederaci. Což by nám hodně, hodně pomohlo. Získali bychom provinci a hlavně bychom měli další armádu. Mírová smlouva, hele, proč ne? Trošku naštveme Manfreda, ale doufám, že se nebude koukat na zprávy. Tentokrát to ke snídani vynechá. A nebude si zbytečně kazit náladu. Tak a my tím pádem teda se zaměříme na Talebekland, což jsem měl udělat už předtím. Ty zavraždit nebo zranit 1500, ale to by se mi šiklo. Získáváš vlastnost. Můžete mi říct, proč jsme se dostali do takového mínusu? Asi díky tomu, že máme tolik jednotek. Tak, ty pojď sem. My si tady dáme rovnou za 2,5 menší sídlo. Nakažená vesnice. Co tam máme tak špatně? Nedostatek nákazy, daně, nestabilita, úroveň obtížnosti a budovy.
Míří nákaza 26,7%. No dobrá. Tak tím pádem ty se pojď podívat sem dolů. Tobě tady dáme. Přirozené ztráty, to určitě bude štít. Dej si tady ale zatím auru. A přemýšlím nad tím, že bych tě propustil. Zatím tě nepotřebujeme a stále jsme plus 2. Myslím si, že Vlad a Izabela zatím budou stačit. Pět kol tady rozhodně čekat nechceme, ale na získání tohoto města by to mělo stačit. A ty se pojď vrátit tady k Vladovi. Tak, to bychom měli. Takže v dnešním díle se pokusíme aspoň, nebo alespoň, tady zabrat jedno město a začít válku s Talebeklandem. Příštím díle to budeme chtít dorazit. A brzo začneme válku s říší, ať je nějaká sranda. Jsem rád, že jsme na ty trpajzlíky nešli, tam bychom se hodně zasekli a ztratili bychom spoustu času. Takže pokud to děláte stejně jako já, tak radši nebo raději uzavřete mír s trpajzlíkama a běžte na říši nebo Talebekland a ostatní lidské frakce. Na ty trpaslíky bohužel teď ze začátku moc nemáme. Oni mají tu obrovskou zbroj. Vyhlášení války Karaghin proti knížatům, takže teď budou mít o starost postaráno. Vyhlášení války kmen Rudorohu proti Šilhavému oku. Taky si tam můžete hrát. Tak, my jsme se tam konečně dostali do plusu, připraven k výkonu služby. Bohužel tady ti z toho nemůžeme dát vůbec nic, ale... Tak to nám je na prd. Ale dám ti tady zkázu, nebo něco jiného. Ale dej si tady sílu magických rezerv. Negativní růst, ale na to už jsme zvyklí. Teď mi spíš řekněte, kde je. Já budu muset znova naverbovat. Ne, nemusím. Tady seš, ona byla ukrytá. Tak tady to máme, plus 2. Dobrá. My tím pádem teda utečeme. Utečeme sem. No, zkusí tady přes naše území a pak tady projdem ze zhora. My jsme šli tudy. Já nevím, kam sahá až to naše území. Možná ještě tady to je vlastně naše území. Nevadí. Tak, dej si tam tady čaroděje. Stavět nic nemůžeme, tady jsme se dostali do minus 7, ale to má Izabela po cestě. My si dáme technologii, udržování jednotek, rozhodně si dáme. Zkoukneme Manfreda, jestli nás má ještě rád. Přístup, nechceš, dobrá. Dáme rychle další kolo. Na tebe jsem zapomněl. Ale vlastně nezapomněl. Kliknul jsem ho tam. Tohle město by se nám taky šiklo. Ono všeobecně. Nechci. Všeobecně tyhle ty města máme vhodné klimata, takže je budeme chtít rozhodně zabrat. Já jsem tam to asi zabírat neměl, ale... Co už? Už to nevrátím zpátky. A ta nákaza, až se tam rozšíří, tak to nějak překousneme. Nebudeme tam moc koukat na to,
kolik z toho získáváme temné magie, ale důležitý je, že tam budeme mít posádku a vždycky budeme vědět o tom, co se k nám blíží, takže taková výzvědná vesnice, město. Tak, já doufám, že hlavně tam dosáhneme s Vladem. A snad tam na nás nečeká nějaká obrovská armáda. To už by mě docela nakrklo. Tak, co máme? Stoupenec. Nešťastné obyvatelstvo. Ještě k tomu. Díky. Ale já tam asi poštu ještě jeho. Dám ti tady odolnost vůči střelám. Posádka tam je docela velká. Běž se tam podívat. Dobrá, posádka tam není. Nebo posádka, nějaká armáda. A my půjdeme teda tudy. A zkusíme ještě na ně zaútočit. Taverna, krejčířský cech. To podívejte se na ty příjmy. Generované příjmy 500. To my nemáme vůbec. A tady máme rovnou armádu říše, která určitě po nás půjde. Je to tak? No. Bude ještě masakr. Tady jsme na nule, ještě 5 kol. Tamhle už trpajzici verbujou, takže ty po nás budou brzo chtít jít. A my si to dáme teda do toho dalšího kola. Ať můžeme tam zaútočit. Nebo alespoň obléhat a dáme si to až v příštím díle. Stejně se nám tady vztahy zhoršují, oni by stejně do nás jednou šli, tak my to uděláme za ně a zaútočíme na ně hned. Je možné, že to ještě budeme muset bojovat. Uvidíme, uvidíme. Patragone hlavně nešil. Spíš mám strach z té armády, no, která by do nás mohla jít. Hele, kmen rudorohů byli zničeni. Možná bychom se mohli podívat na probuzení mrtvých. Pár jednotek by nám docela pomohlo. No jo, to jsme bohužel nezvládli. Tak. Já určitě ještě tam hodím, tak ukrást technologii, zkracuje dobu výzkumu o 20% po dobu 3 tahů. Zkus ale. Úspěch, výborně. Zkusíme vyhlásit válku. A jak jsme říkali, tohle to si budeme muset bohužel odbojovat až v příštím díle. A bylo by dobré tam poslat Izabelu, jenže ta když odejde, tak jsme minus 17. Takže jsme se tam zdrželi úplně zbytečně. Když bych zaútočil, tohle to bychom měli sundat. Tam jediný, čeho se obávám, tak je ta pěchota. Hele, možná si dáme jedno beranidlo. Nebo že bychom počkali dvě kola a ještě si to odbojujeme v dnešním díle, sice bude trošku delší, věřím, že vám to nebude vadit. A ještě si to dáme, nebudeme zdržovat. Tady máme rovnou poklad, super. Takže pojď se tam podívat, my si to rovnou rozklikneme na další kolo. Ale co s tebou?
Běž tam někam bojovat, hele, běž. Sídle je obleháno. Ale tak pak zde si verbujou docela mohutně. Musíme to hlídat. Píří hrabata se nám tamhle zjevili, takže někde tam měli schovanou armádu, abych o ní nevěděl. Ale uzavřeli jste se mnou obranné spojenectví, takže bohužel musíte mě poslouchat. Já věřím, že to město získáme, ať máme alespoň něco v dnešním díle. Hlavně tam máme letající nestvůry a Vlad bude bojovat bez Izabely, takže ten výkon asi nebude moc dobrý. On je zvyklý na ní vždycky. Vždycky se může spolehnout na ženský šarm, která zastraší ostatní muže. Spojenci vytáhli proti sídlu, to děláš velice dobře. Proveď úspěšný pokus o zavraždění. No hele, já bych rád. Zkusíme tam k němu dojít, jestli to zvládneme. Tady jsme povýšili rovnou, takže ti tady dáme šířit nákazu. Hele, to by taky nebylo špatný udělat. Já ti tady dám ale šance, že zraní určený cíl. Jelikož se tady k nám přibližuje další, tady je Lojza, který se zotavil a probudil se, tak... Tak, mazej do armády. Tak. Podívejte se na tu armádu. Barundin, kamenné srdce. Zabíječi, dlouhovousí. Broukovi, hraničáři a kanón. Doufám, že to proti nám nepošle, jinak ten kanón by nás docela rozsekal. A je to tady. Zelenokošci proti šilhavému oku, konfederace. Chtěl jsem říct válku, ale konfederace, na to jsem nekoukal. Nedovolený vstup cizích vojsk. Richard von Drak. Richard von Drak, to je dobrý. To je dobrý. No ale to mě štve, ale. Jestli mi zničí Schwarzhafen, tak já je budu muset porazit a to nevím, jestli zvládnu. Tyhle nezlobně. Takže zelenokošci jsou silnější, ty mi tady budeš dělat bordel. Musíme se podívat hlavně na tu armádu. Možná bychom do Schwarzhafu mohli naverbovat Malsara. Jo, Malsar je připraven k výkonu služby. Nevyhnutelná vzpoura. To vůbec nevadí. Tady máme... Tak nemáme nic. Ale tohle to dáme pryč. Zas tak rychle nebudeme potřebovat růst. Nám tady bude stačit posádka, nějaký peníze a pak uvidíme. My tady jdeme zaútočit na tohle město a pro dnešek to ukončíme. Takže... Jízda, ta by to neměla zvládnout, střelce sundáme díky našim létajícím nestvůrám a pěchotu, ta by měla potom utíct. Vlad půjde zabít teda Olega. Dáme zahájit. Nemusí řvát, taky o tobě všichni víme. Takže sem a takto. Dobrá, dáme zahájit.
Jedem. Kupředu. Dopředu. A dopředu. Tak. Akorát na tebe si musím dát trošku pozor, aby tě nezabili. Přeci jen máš tu zbroj 15. Použijeme nějaký žebříky tady. A už začínají pálit. Všechno ale zaměřuju na Vlada, který se nebojí žádných kůlek a šípů. A má to rád. Tak, teď se zkus trošičku ale vyhýbat. Já vím, že to máš hodně rád, ale je to trošičku přehnaný. Musíme si dát pozor na našeho čaroděje, aby nám nepadnul. Ale hned jak se dostaneme na hradby, tak bychom měli být úplně v klidu. Tak, jdeme. Připravte se a připravte se. Tak. Kupředu a kupředu. Nahoru a nahoru. Výborně. Tady to bychom měli jako rychle vymlátit. Tady ty jsou schovaný tady za věží, aby nebyly vidět, aby přežili co nejdéle. To jim taky ale nevyjde. Tak, začnete to mlátit. Si nám to k něčemu bude. No, nic moc. Tak co, bude tam něco, nebo on bude muset vylíst nahoru? On bude muset vylíst asi, nejspíš. Škoda. Tak, si to trošičku zpomalíme zase na chviličku. Pojďte pryč, jízda je tady a dostává. Dobře. Tak pojďte dolů. A pojďte sundat tady ty střelce ještě. No, ty vlastně to nemůžeš použít. Ale věš je naše, začni pálit, jestli můžeš. Jo, to je naše. Dobře, můžete projít, pošleme tam rovno i jízdu. Sundejte už konečně toho moždíře, který nám to tam drtí. Můžeš, ne? Super. Tak, zkus je vyléčit. Můžeš mi říct, proč tam neletíš? Dobře, tady už to zvládáme. Běžte dolů. Začněte trošičku pozlouchat a běž dolů. Vítězství je na dosah ruky, přesně to chceme slyšet. Nádhera. Můžete už sundat ten moždíř, nebo se bojíte, nebo co se děje? Děkuju. Ale pojď sem dolů. Pojď ho sejmout. Tak, hradby jsou naše, možná taky, ale naše spíš.
Tak, už to můžeme trošičku zrychlit. Moždíř je konečně zničen, doufám. Ale bojujou s ním docela těžce. Výborně, a pojďte ještě sundat tady toho jejich kapitána, nebo co to je zač. Kapitána, přesně tak. A město je naše rozhodné vítězství. Měli jsme 240 ztrát, oni 616. A zbylo nám 1133. Vlad si zabil 20. Náš čaroděj jenom jednoho, ten asi byl na zemi, tak ho dorazil. Létající nestvůry 115, 92 kg. No jo, to nám tam chybělo. Tak, Talebeklande teď se setkal s frakcí, která nebude tak snadná. Tak a my dáme. No, vykrást a obsadit bychom mohli. Máme vykrást a obsadit. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. Já věřím, že se vám tento díl líbil tak jako minulej, a v příštím díle se pokusíme dorazit ten Talebekland a možná začít válku s říší. Mějte se hezky a zase příště. Ahoj.